Odkud přichází inspirace k vaší tvorbě? My jsme viděli klip Autobus číslo 37, tak si člověk tak představí, že asi teda šla někde po městě a jel kolem Autobus 37, tak do něj nastoupila, byl tam nějaký pohledný jinoch. A je to tak? Přesně tak, jak je to v tom videoklipu, přesně tak to bylo. Od toho pochází i ta inspirace a tak celkově inspirace pocházejí úplně ze všeho, co se okolo děje. Samozřejmě písničky o vztazích, o lásce a podobně, to nikdy asi úplně nevyjde z módy, protože je to něco, co se týče úplně každého vlastně, takže lidé to rádi poslouchají a my to rádi píšeme, protože je to pro nás příjemné, je to něco, čemu všichni společně rozumíme. Takže tak je psaná i ta písnička. A jak moc se člověk při tvorbě písničky musí nutit? Nastane situace, že se musí nutit, že se zasekne v nějakém bodu, má rozepsané dvě sloky, dejme tomu, nebo má pouze hudební nápad na první sloku a říká si, her nice, musím s tím pohnout, nějak mi to nejde. Jde se do takové věci nutit, nebo opravdu musí člověk čekat, až to přijde? Jde se nutit, ale nebude to dobrý. Můj oblíbený způsob psaní je ten, že si vezmu prostě sešit, když mě něco napadne, tak píšu úplně všechny svoje myšlenky, které mám k tomu tématu, zapíšu třeba, já nevím, 4 strany a potom prostě to zavřu, odložím to a jeden hezký den, když mám nějakou třeba hudební inspiraci, tak se k tomu vrátím, otevřu si to, vyberu si, co se mi hodí a udělám z toho písničku. A to je mi asi takové nejpříjemnější. Nutit by se samozřejmě šlo taky, že bych si řekla, jo, teď napíšu písničku o určitém tématu, ale když to prostě není od srdce, není tam ten flow správný, tak si myslím, že by to nebylo to ono.